tady je MC společnost, s náma je tady Emilie Procházková. Kde to se vlastně nacházíme? Nacházíme se v městě nazvaném Ostrava. Ano. Ano. Tady můžete vidět krásný velký strom s krásnýma velkýma listama. Ano. Já jsem si podla. Společnost, jsme v televizi, živé vysílání. Ano, násně, no. Tady vidíte naše auta, Ford Mondeo. Pěkně na piču auto. Docela špinavý, no. Tady tohle auto je jakože co? Tady tohle auto to je náš exkluzivní unikát. Ano. Červené auto jménem Škodovka. Ano. Jdeme dál, takové auto lidi znají, no. Ale neznají. Ano, a tady tohle toto auto? To jde do šrotu za chvíli. Nováci by neměli radost, ano. Tady vidíte unikátní postavený barák, který je z pravé cihly. Pravá cihla, ano. A ten, jak to, že ten druhý není? No tam jsou ty socky, víte? Aha, ano. Oni na to nemají, oni na to mají. To máte tu. Já bydlím tu a mám ho upravený, takže já na to mám, víte? Ano. Tak, teďka se nacházíme na břehu. V jaké části Zábřehu? No, je tu zima. Ano. Vidíte naše hřiště. Ano. Bez plotu. Naše hřiště bez plotu, aha. Spoustu... A můžete mi říct, jak jsou tady jako nějaké kreativity pro děti, jako že průlísky nebo něco takového tady není? No, je tam pařez. Pařez, ano. Je tam druhý pařez. A tohle je dům dětí a mládeže. Tady se děti učí tancovat, sportovat. Aha. A je to i umělecko-řemeslná škola. Ano. Au. Takže to znamená, že se tu i vzdělávají. Ano. Když popojdeme dál, tak uvidíte tu zhrůzu. Tam třeba je určitě můj bratr a dal by za to ruku do ohně, ale není tam, tak jo. Počkejte, tam je někdo na židli a já si musím schovat asi cigarety, protože tam by to, jelikož nedopadlo dobře, protože je tam hodně našich černých občanů. Dobře. Tam vidíte, to je prostě Ostrava. Stromy, cigáni, Ano. cigáni a, jak byste neuhádli, cigáni. A jako tady na tomhle tom paře si děti můžou hrát jak? Protože jak my to dáme na internet, vlastně do těch telefonních zpráv, tak třeba tady v tom baráku by chtěli jakože bydlet lidi, kteří mají už děti. Ano, a kde je mají poslat? No tady, protože tenhle unikátní velký pařez slouží k tomu, aby děti mohli z něho skákat. Většinou, jak já jsem si tady pěkně procházela, tak tu měli bazén a v tom měli třeba bahno nebo tak. A jak bylo teplo a svítilo sluníčko, tak prostě do toho skákali. Ano. A můžete mi vysvětlit třeba tady tohle? Pojďte dál. Děti, kdyby si chtěli rozbít hubu, ano, takže tady si můžou rozbít hubu, ano. Aha, takže takhle, jo. No a tam je nějaký gangster. Nějaký gang tam. Já bych šla radši pryč, protože slečnou musím vám říct, že to jsou cigáni. A to my tam musíme, takže... A takže mám na ně jakože zařvat jak? Nejsem Monika! Já jsem... Já vás neznám. Takže... Ano, počkejte. Můžu? Ne, jsem to vypla, vole. No, takže, jak dál? Takže teďka postupujeme po trávě, po které byste chodit správně, jak všichni víme, nemělo. Ano. Ale my po ní jdeme, takže doufám, že tohle... A tohle je strašně velká plocha, mohli bychom to pronajmout třeba na nějaký rodinný baráček, nemyslíte? Myslím, že kdyby se tu postavil nový baráček, takže za 2 dny už by nebyl. Aha, a takže... tam ten pán nebo kluk, to je kdo? To je jeden feťák ze Zábřehu. Ano. Hodně fetuje, ano. Pane, pojďte sem, prosím vás. Chtěla bych se vás na něco zeptat. Mám svolat takový jeden rozhovor. Dostanete za odměnu 1 cigaretku. Nechcete? Dobře, no, tak jako příště se vám na to můžu vyslat, feťáku. No. Uvědomujete si, slečno, že tohle bude v televizi Prima? Nevadí mi to. Bude to v televizi YouTube, ne? Dobře, tak postupujeme dál podle předpisu. Ano, ale teď my se vracíme zpátky. Ano, že my to musíme pěkně všechno objevit.
Aha, tak to jo. Takže vylízáme zpátky z plotu, jo. Takže teď jsme byli v zahradě. Používáme něco, co jste ještě nikdy v životě neviděli. Nikdy v životě neviděli. Ne. Ale baka, jo, jsou tu jehly. Jako injekční stříkačky, ano. ano. No takže tady to nebude trošku dobré, jako že lidi tady poslat do mezi tyhle ty lidi. Vás můžu. No dobře, ale nebyla by to nějaká dobrá reklama, která... do pípiče. Reklama a fuj, to budou... No. Tady vidíte pravý zábřeh. Aha. Nic jiného, jenom sračky. A jakože mi to tu strašně fakt všechno píchá, což takový maraz, co je tady. Ještě máme jen takovou. Ano, kterou? V roce 1935 tady tohle sloužilo jako pohřebiště. Takže tady jsou mrtvoly, ano? Nechte mě domů vyslyšnout. Jako pohřebiště pro židy, vojáky a tedy. A přímo, jak vidíte ty křaky, ona jde čůra, takže já budu sama. A jak vidíte tyhle křaky, ještě je tady ukážu. Jak vidíte tyhle křaky, tak tam jsou pohřbení. A tam, kde nejsou křaky, tam nikdy tráva nerostla. Takže já na ně čurám, jo? Ano, takže čekejte, že v noci prostě umřete. Tak. A jedeme dál. Jedeme dál. Takže jdeme zpátky. Já jsem si pěkně vyčurala.